přivažte, my si vystoupíme, vyjedeme s autobusem a budeme moci pokračovat. Helejte, jak kdybych si to narežíroval, vidíte to? Jak se mi to krásně kraje. No to je štěstí, že jo? To jsme v dalším krásném městečku se byli podívat. Nahoře, na pevnosti, na pláž. To mají tady přímo, jak se říká, před nosem. Vykoupat, odjíždět. A přesunout se k městu Allegro, ale než přijedeme do Alghera, tak jsme se zajeli podívat na diamantovou jeskyni. Ta je úplně v dole v moři, 680 schodů, já jich udělal 600 a když jsem měl přijít dolů, tak na mě zakřičeli, už je zavřeno, ani nechoď, tak jsem zase 600 schod šlapal nahoru. No, o to nevodí, aspoň jsem se prošel a ty ostatní to stihli, ty můžou po těch schodech rychlejc, já ne, já taky k tomu majáku, ale hlavně město Alghero. A poslouchejte, to byla sobota večer, tady muselo něco být, nějaký pouť nebo svátek, protože plný kostel lidí a vůbec po městě plno lidí, stánky, no a něco slavili. A bude to něco pouť nebo posvícení, no. A rybáři ty chytají stejně. No, rybáři chytají stejně a my na Makomera. Tady ne. Helejte, pojďte vedle kostela se pojat, kde se už odpočívá. No, jak říkám, tady se nekope, tak se jim staví jej takovýhle domečky, bytečky, no. Taky jsem se jel podívat do takové hrobky takhle, nebo, no, je to jako kolumbária. Každý má svoji destičku, tam se šoupne ta rakev, nebo ty ostatky, já nevím. Ale pojďte od Hřbitova raději se podívat na další zajímavost, na takové nuregy. Nuregy, 6000 let před Kristem. Už takhle si stavěli ty naši předkové bez malty. A pojďte se podívat, tady s tou kamerou. No to jsou kvádry, co? A ono to drží do dneška, bez malty. A jak precizně je to postavený. A nahoře se chodí. A můžete si až na střechu vylézt. No to víte, ten Dorbach nebo ty tašky krytiny to nemají, to je něco jiného. Je to pevný. A když jsme se přesouvali zase k východnímu pobřeží, tak ještě další zajímavost. Taky 6000 let nebo 5000 let, je to o něco mladší, před Kristem. Helejte, takovýhle zase domečky, ale ty tu střechu měli zřejmě pomocí větvích jako krov a přesto asi kůže. No a bydleli v tom. Vidíte, a do dneška to drží. A bylo to pěkně do kruhu a to by bylo napsáno, že měli i svůj kostel nebo takovou, proto kostel ne, ale templ, no, takový obytný místo. Projedeme takhle hory. A jo, a ještě připomenu, že na Sardinii je několik řek. To na Korsice je jenom jedna. A když projedete těmi hory a docela dlouhým tunelem, tak přijedete až k tomuhle pobřeží. Tady budeme 2 dny, takže je to pro nás co? No dovolená, pláž, koupačky. To je něco. Tak pěkně dolů, asi 3 kilometry.
Už jenom těchto serpentín byly pěkný, hezký. No, pěkný, skutečně pěkný serpentiny, ale to už je pobřeží. Pláž. A může se do moře. Tak, leco se stihlo, pak přišel západ, ráno východ, jak jináč. No takže ranní hygiena, toaleta, a pak pláž. Kdo chtěl. A víte, že někdo tady se válel skutečně 2 dny. Nebo pro potřebu duševní. Do kostelíku. A vůbec se podívat po tom hezkém městečku. Bungalovy a i takovéto vstupy do moře jsou sice kamenité, a někdy z kamenu rovnou panečku. Někdo má rád zase ten písek. A množství bungalů. Fakt, hotel, no jo, penzion. Tak druhý den uplynul, noc. A kudy jsme přijeli, tudy odjíždíme, ale zakrátko odbočíme a jedeme směrem na město Olbiju. Olbia. Zase přístavní město. A hned máme první přístav v cestě, lodičky, a my tady lodičky vedle vás pěkně tady zakotvíme s autobusem a půjdeme se podívat. Jo, tady je pomalu každý kostel zasvěcen Petrovi a Pavlu. Kostel z 13. století. Oltář a křížová cesta je namalovaná přímo na zdi. A vedle kostel svatý Julie, no tak, slyšíte? Vysavače? Uklízí se. Tak jdeme do ruchu tohoto velkoměsta. No je velký, 20 000 lidí. Mně došly peníze, tak jsem si musel vyměnit peníze. Tady byla možnost. A dobrý kurz. A zase pirát na vlajce. Jo, tady jsou jen piráti na vlajce. Jestli je to Korzika nebo Sardinie, všude, no, všude jsou tyhle ty hlavy pirátský těch bukanýrů. To je hrdý národ, ty si jen tak nenechají říct. Zapomněl jsem říct azurové pobřeží. No. Nebo smaragdové, ale tady bydlejí jen ty bosové. Možná, že by se sem hodil kožený a krejčíř. Svatá Teresa. To je přístav. Nejsevernější zase v Sardinii a zase můžete plout, ale my se nejdřív podíváme do města. Tak tohle je náměstí. To víte, rok 2001, dneska už to mají zrychtovaný. To bylo v rekonstrukci. My jsme se nalodili, zavřete dveře a odplouváme. No jo. Na Bonaficio. Ze Sardinie. Tak nás přivažte v Bonaficiu, ty lodě. Tak. Pak může autobus vyjet.